Yeah, are you ready? Ragatón, Ragatón, remix. Cappuccino, isso é de verdade. This is real. Tá com a realità. Ma è realità noi. Večer do klubu jsem vyrazil, přišel jsem tam sám, žena znamená na zimu vchodu, fešaci v kožené bundě stojí asi přes hodinu zadarmo, vstup nebude, nebo co na gel na hlavě, na balíku, nebo na auto od rodičů, to jim není platné moc, na krku zlato, na sobě bundu Niky, neděli na burze prodávají deštníky, no ještě boty Baťa, ty si bata, řekl jsem si a myslel jsem si svoje, v ruce VR-u, z kapse drobné, z prasatka na orbitu, matonku a MHD jízdenku, vejdu do vchodu, světlo temno zase tvá oči vytáhne na zem, kdo se nevyhrává, ale já ne, za hvězdu noci chci být do dole, telefony mít, dobře se cítí pořádně zapářit, na scéně zazářit, žádný známý, tak jdu se seznámit. Taková je realita, no jo, přijeme na pomoc, že mě holky nechtějí, to už ví, toto drží mikrofon, buď se, aby to zadí. Taková je realita, no jo, přijeme na pomoc, že mě holky nechtějí, to už ví, toto drží mikrofon, buď se, aby to zadí. Říkám, zlato, jestli nechceš, tak nech být, a ona vyzývavě řekla, nechceš můj těch van lav. Sedám si na židli, pěkně kobře, pozvují na drink a ona, no dobře. Ona chtěla pořád víc a víc, já banka zavírá ona, že nebude nic, to ví, že nemám přece oči zlato. Vypadáš jako kůže po opici a jaká šu na tom mrku kolem, která by zaří stála, přesle seděla, pěkný pohled na mě nahodila, načešu svoji patku, jo posadím se k ní a ona na mě zás, jestli nejsem bohatý, nahodil jsem pohled číslo 3 na blondýnku, modlou oko, co stála u dveří, bylo to v pohodě. A v pohodě to bylo slovo, dalo slovo a dál už nevím nic. Probudím se po dvou hodinách, přesle hojery a mobil jsou nezvěstné. Ta krysa pěkně načančaná, mi prašek na spaní do čaje dala. No nic, teda se svítí, takový život stojí za 7 jako malé pivo. Ona o rodiči psoví a jo, jaký není pěkná holka. U tance řekla, že jsem požovka jmenome. A já oho, oho, ta kráska si k večeří hadru měla. Nejsem si jistý, koho na balici těla. To jsem zvědavý, co mě ještě čeká. Noc je mladá, která by měla ráda člověka jako já. Ať se to zdá nebo nezdá, nevím jak skončím, když nebudu věta ve víru. Barevný světel se na mě usmála, holka mlou zavalena až po ramena. Zeptal jsem se na číslo, kluka má prý, o to tady nejde, asi pro tebe nejsem dost dobrý. A tak chodím od jedné druhé a od druhé třetí, a ta třetí mi zas řekla, že už má dvě děti, no nic, upřímně už ho jsem si dost. Vidím z klubu hardcore je moc, ležím v posteli, na otázky si odpovídám, než být tím, co jsem potkal, radši zůstanu sám a sám.